Díru zdar. Když jsem byl na hradě Rabi, tak jsem tam objevil krásnou gotickou sekeru zase jiného typu, než jsem dělal, tak jsem se rozhodl, že ji zkusím zreplikovat a tady už mám připravený zase rozsekaný, předkovaný, jo, krk, boli tulej. Jo, teď se to pokusím svařit, doufám, že mi to nezhoří. I to se může stát. Teď mám to tělo, jo, je to jiný princip teď, protože některé ty gotické sekery měly ten krk otevřený, durh, a buď tam měli ten tlouk, to je ta část, ten hranol zadní, buď byl navařovaný na tom, anebo to bylo z jednoho kusu, většinou to bylo z jednoho kusu, protože to je jednodušší, není tam to riziko, že se to spálí, jo, tady se vlastně prorazil a teď se to vlastně do té vidlice tímto způsobem vlastně nasadí se to na to, jo, tak jak jsem to dělal minule a svařím to vlastně na tom. Akorát, že to budu svařovat na trnu, tak který bude provlečený durh, takže by se to v tom otvoru, který už je předseknutý a bude v tom ten trn, takže se to vlastně nesvaří, protože ten bude studený do toho, takže bude mít jinakší teplotu. Jinak jako, kdybych to svařoval teď takhle naraz, tak se to samozřejmě svaří taky a ten otvor vlastně přijde vniveč. No a potom se na to bude navařovat ostří, tentokrát to budu navařovat jiným způsobem, ne přímo jako na tupo jeden kus, jo, to je taky jako jeden, a teď to zkusím jiným způsobem, zkusím to na takzvaný korítko, jo, že to bude takový účko na koncích zaostřené, které se vlastně nasadí na tu budoucí čepel a vlastně takhle to tam bude vsazené, obejme to zvenku, jo? Protože buď se ty sekery dělávaly tak, že to bylo vlastně pásovina, která se vohla, jo, ze silnější se vykovaly, jo, jako paušu se vykoval, jeden ten kus se vykoval, že měl ten tlouk a potom se to roztáhlo do tenka, jo, a to, mezi to se vyvařil. Ale nikdy by neměli možnost, jak je to všude vidět, že to někdo rozsekává pracně ve svěráku a vkládá do toho pláteček a tak, má to tam tenučky, jako ten smysl toho, té práce vůbec nevidím, jako vždycky se to dělalo zvenku nebo na tupo, jo, nebo z jedné strany, protože jako rozsekávat to, je to nesmysl, protože většina těch chlapů historicky neměla ani ty svěráky, nic, kde by to rozsekávalo, ty podmínky na to měly, takže si někdo vymýšlí něco nového. Takže já to teď pokusím se dát dohromady. Natáčet to nebudu, nemám na to podmínky ani koho, kdo by to natáčel. Bracha je na dovolené, mladý je na brigádě a stejně to, ta kvalita těch videí, když to tak jako člověk tady pitlíkuje ze stativu nebo tak, tak to nestojí za nic. Chtělo by to asi štáb, no, ale to si nemůžeme dovolit. Takže až to budu navařovat to ostří, tak to zkusím ukázat a teď zatím. Takže včera jsem vám ukazoval tu sestavu a dneska už mám nachystaný tady to účko, pojď to dát blíž. Jo. A teď si to nahřeju, nasypu dovnitř borax a takhle to bude vlastně v tom zasazený, jo, a svaří se to. Jo, musí se to vždycky pečlivě připravit, aby to tam sedělo.
Jo, na tupo zaostřené to musí být. Tady je to už vlastně svařené, zase v ohni. Je to z nějaký starý sekery, podle jiskry to bude nějaká 152, takže by to mělo být dobrý. Bude to mít kolem 0,7%, takže by to mělo být na sekeru dostatečný. No ještě vám řeknu nějakou věc tady, když to vidíte zrovna, jak je to očouzený. Jo? Je to obroušený a očouzený, tak to se historicky taky používalo, že se vlastně lampou olejovou se to normálně nechalo takhle vlastně očoudit, toto místo, kde se svařovalo. A vlastně ten uhlík, jak já třeba používám ty železné piliny nebo ten grafit do toho boraxu, tak vlastně vy tam dostanete víc uhlíku, ale toto bylo historicky podle těch arabských pramenů, tak to takhle používali dokonce syrovou ropu na to, aby vlastně takhle svařovali ty damašky a tak, takže to prolívali ty pakety normálně naftou, potom to nechali vyhřít a ono se to vlastně takhle změnilo v ten uhlík, jo, v ty saze a potom se to líp svařovalo, protože ten uhlík, když tam je, tak vlastně zlepšuje tu tavitelnost a zabraňuje oduhličování. Takže to nahřeju. S tím nechodí, ono se to rádo přehřeje, tak to vypípne. Já to vydržím, elektronika na to prý. Vyměně jedné ruce.
To se vystřihne. Ne, vystřihne. Ať vidí, ale že nejsou dokonalý. Poprvé to, se to musí bařit velice decentně, se do toho bouchat, aby to jako tlakové, aby to neulítlo. A potom se to neprovaří po druhý úplně natvrdo.
do tvaru a ostříhat do toho tvaru a vybrousit, zakalit. A to jsme tady trávili ještě, jenom toto, co tady vidíte, tak to je už celkem 6 hodin práce. Takže to je všechno. Tak se mi zakalil. Teď jsem mi šel okartáčovat mosazným kartáčem a teď jsem mi napustil včelým voskem, takže je hotová. Jo, ty sváry se poměrně všechny zdařily. Takže můžu být celkem spokojený na to, jak to člověk málo dělá, tak pak mám další sekerečku do sbírky, no. Zase jsem si vyzkoušel jinou technologii. A žádná sranda to není. Co člověk chce udělat čistým způsobem, tak jak to dělali oni v tom středověku, tak si s tím musí vyhrát. No. Takže čistýho času, jeden pracovní den, jedna taková sekera.